Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala Juliet Navrátilovou. Ahoj. Ahoj. Ty jsi vlastně průvodkyně a cestovatelka. Mohla by si to divákům přiblížit? Mm -hmm. um, vítám diváky, děkuji, že tady mohu být. Um, jmenuji se Juliet Navrátilová. Nejdřív možná bych měla říct, proč se jmenuji tak angločesky, protože jsem žila 20 let v zahraničí, odešla jsem v 19 s dvoma kuframa a, a odjela jsem do Německa na pár let, potom jsem se usadila v Londýně a tak jsem se jako po angličtila, ale spíš to bylo něco jako cesta zpátky, protože už jsem od malička toužila potom žít v Anglii, takže jsem si splnila sen. A v Anglii jsem navíc měla prostor opravdu um, rozpřáhnout křídla a stát se tím, kým jsem. A průvodkyně a cestovatelka, v podstatě tyto dvě slova mě popisují dokonale, protože jsem se tedy v Anglii jako oficiálně stala průvodkyně s modrým odznakem, tedy profesionální londýnská průvodkyně před deseti lety. A tuto živnost bych, kdyby nebylo koronaviru, provozovala i doteď a budu provozovat i do budoucna, možná snad uvidíme. Ale zároveň jsem i průvodkyně tím, že jsem před mnoha lety udělala šamanský trénink, nebo šamanský trénink v Anglii a hodně se zajímala šamanismem a ještě předtím dalšími duchovními nauky, naukami, tak um, jsem vlastně i průvodkyně teď pro lidi, s kterými pracuji ve svém centru Dům Violet, um, kdy je provázím do jejich srdcí. A cestovatelka, tak to je hodně podobné té průvodkyni, kdy uh, cestuji hodně po světě, to je moje taková velká životní vášeň. Procestovala jsem Skoro celý svět, nemohu říct celý svět, protože čím víc člověk procestuje, tím více zjistí, jak je ten svět vlastně velký a obsáhlý. A um, cestovatelkou jsem i do mých vnitřních světů, protože kvůli, díky nemoci, kterou jsem, měla, jsem měla, neměla na vybranou, než opravdu udělat ten první krok, a to je krok dovnitř. A tam jsem objevila úžasná království a úžasné světy, ve kterých vlastně. Um, cestuji už um, od té doby a je to vlastně moje taková každodenní realita, takže... A ty jsi vlastně na základě té své nemoci se vydala na nějakou cestu, že jo? A o tom si napsala knížku Myslet srdcem, tak ji ukážeme divákům. A mě by zajímalo, co tě přimělo napsat tuto knížku? Uh -huh. Tak uh, tuto knížku, um, tahle otázka vlastně je uh, straight to the point. Je přímo, k věci, je přímo k věci, protože mi to řeklo srdce, abych ji napsala. A ještě bych tady divákům chtěla vysvětlit, že občas mluvím nebo používám anglická slovíčka, protože jsem 20 let, vlastně polovinu svého života, prožila v zahraničí a jsem tady teprve rok. A i když už jsem tady rok a už jsem se zdokonalila, tak přece jenom mám takový občas takový blok, že si prostě nespomenu ono, jako člověk si může říct, jako jak je to možné, že člověk zapomene vlastní mateřštinu. Ale to není, že zapomene, ale že ztratí flexibilitu a, a osvojí si více ty ostatní jazyky, které, které používá častěji. A... Neboj se nic, od toho jsem tady já, Přesně já ti tak. pomůžu. Ano. Když něco nebudeš vědět, já to doplním. To je moje oficiální Přesně tak. tak pověděj, Takže se myslet srdcem. Uh, já jsem uh, si prožila tady ten příběh úžasný, který je v té knižce, který pojednává vlastně o dvou cestách. Je to... Cesta do povnějším světě Latinské Ameriky, kdy jsem měla úžasná dobrodružství a projela jsem kontinentem vlastně ve dvou fázích, dva půl roky od Peru až dolů, potom přes Bolivii, Chile, Argentina a Brazílie. Nebála jsem se, protože to je, to je to zase, že já jsem tak jako cítila, já jsem, se byla, já jsem byla tak propojená se svým srdcem, že když člověk propojený se svým srdcem, tak je propojen i s tím celkem a důvěřuje. Strachy vycházejí z ega, z hlavy, z toho omezeného ega, který vlastně je jako takový pohraničář naší comfort zone, komfortní, komfortní zóny. zóny. A strachy nám tam podsouvá právě proto, že nechce, abychom vystoupili z té komfortní zóny. Má k tomu důvody samozřejmě je tak naplánované, naprogramované. Nicméně, když je člověk v tom srdci, tedy myslí srdcem, tak je napojený na to všechno kolem. Má tu důvěru, a tudíž tam není ten prostor pro ten strach. Nicméně bych měla podotknout, že je rozdíl mezi tím um, vědět, že budu v bezpečí a myslet si, že budu v bezpečí. No a jaký je mezi tím rozdíl? Právě. Um, myslet hlavou, to je, to je to právě, že to ego má vlastně ty otěže a uh, spouští na tam ty strachy a... Um, funguje na nějakém takovém, v takové oblasti, která, jak jsem řekla, velmi je jako omezená. A když si myslím, že jsem v bezpečí, tak je to, a člověk zároveň cestuje v nebezpečných zemích, tak to spíš jako zavání naivitou. Ale když cítím, že budu v bezpečí a opravdu jako poslouchám to, co mi to intuice říká, ten jazyk toho mého srdce, mé duše, a zároveň naslouchám i mému tělu, které e, nějakým způsobem reaguje skrze emoce nebo pocity, tělesné pocity a tak dále, tak vím, a to je to vím, ne myslím, ale vím, že budu v pořádku. A samozřejmě mohou nastat situace, a také se to tak stalo, že jsem byla v nějaké situaci a srdce mi řeklo, ať si, já jsem to v těle, ne, tam nechoď. A tak jsem tam nešla. Šla jsem i nudy. A to je, to je přesně to, že to ego by mělo tendenci overpower the voice of, of heart. Aby bylo byl hlasitější než ten přesně hlas Přesně tak. Přemoci to srdce tím, ano. že ale tahle cesta je mnohem hezčí. Vizuálně ji tam na vás mávají tam a tak dále a tak dále. Ale to není o tom právě, že jo, vidím, jak je to tam krásné, já se vydám tou druhou cestou, která možná nevypadá tak vábivě, ale cítím, že je to ta správná cesta. A o to, o to jde. Takže nenechat se zvábit uh, třeba nějakou krásnou cestou, která uh -huh. vypadá jednoduše, uh -huh. ale uh -huh. následovat prostě ten svůj hlas uvnitř sebe, intuici, hlas uh -huh. srdce. Uh -huh. Uh -huh. Přesně tak. Takže jsem uh, si Prošla ten, tím kontinentem od zhora dolů do Brazílie a potom v druhé části další zimu zase od Peru nahoru do Mexika. A Co jsi zažila mezi, mezi tím? na té, když to řeknu, ta vnější dobrodružství, tady ještě pořád hovořím o té první půlce knihy, tak ta vnější dobrodružství. Nechala jsem se pohltit Andamy, kde jsem pracovala, se psychedelickou medicínou San Pedro, eh, Wachuma, ale také jsem se nechala pometit amazonským pralesem na víc jak měsíc, kde jsem se čistila tabákovou dietou, eh, prasovala jsem s ayahuaskou. Eh, zatoužila jsem po, potom pocítit opravdu ještě více ten skutečný prales, takže jsem se potom nalodila na nákladní loď a po Amazonce jsem přejela do Národního parku, kde jsem si pronála průvodce a procestovala ten prales ten malinkatý kousíček toho paralesu několik dní. A, a takhle jsem vlastně cestovala po tom kontinentu. Byla to velmi inspirativní cesta, byla to úžasná zábava. Třeba jsem v Čile na poušti si, když to tak řeknu, jako v úzovkách stopla really Dakar a pokračovala s nimi do cíle. A potom přes Patagonii, Argentínu. Občas jsem se někde zamilovala, protože jsem byla single. <laughs> někde, jako zamilovat se do um, těch zdejších uh, mužů a prožít s nimi takový ten jejich lifestyle uh, specifický, stil, ajo, specifický ajo. tak to mě také velmi obohatilo. A, a co ti to naučilo třeba? Naučilo mi to tango. jako uh, Chodila jsem týden v Buenos Aires s jedním učitelem tanga, <laughs> že mě to naučilo tango. A v Brazílii zase uh, jsem se naučila sambu. <laughs> myslela jsem tím jako třeba osobnostně, co ti to vlastně jako naučilo mít mm -hmm. vztah uh, s partnerem z těchto zemí? Uh, jak tě obohatili v životě? Jasně. Tak já bych zase možná to nenazývala úplně vztahem, ale uh, to obohacení bylo, že ti chlapi jsou všude stejní. <laughs> A že... Um, jasně, jakože je jedno, odkud jsme a s kým jsme. Ten vnitřní vztah se vždycky ukáže v rámci toho vztahu v tom vnějším světě. A já jsem vlastně tím, jak jsem se ze začátku čistila hodně, tak já jsem vždycky si jenom řekla, OK, teď se budu dva měsíce intenzivně čistit, dělala jsem ty různé očisty a tak dále. A pak jsem si jela užívat. A potom postupem času, když jsem pak zase druhý rok se jela čistit a zase si užívala, tak ten člověk se jako užívá víc, jakože si dovolí více té radosti a um, dovolí si více splynout s tím okolím. A... Takže ty jsi jako, se čistila nějakou dobu a pak ne. jsi řekla: Tak jo, teď mám za sebou nějakou čistku a zasloužím si užít si. A zasloužím si užít si. Přesně třeba. tak. Takže v rámci, to je velmi důležité říci, v rámci té, um, té práce duchovní na sobě, tak součástí toho je i ta hra, to hraní si. Takže vzít si dostatek času na tu integraci těch zážitků a toho, co jsem se naučila, aby se z toho mohla stát moudrost. Tím samozřejmě neříkám, že jsem moudrá. A po té integraci dát si ten prostor, se opravdu uvolnit a užít si a být radostná v tom světě, tak to je stejně důležitá část tady tohohle léčení, jako opravdu poddat se té radosti. Takže takhle jsem to k tomu přistupovala. Druhá část cesty byla potom přes Ekvádor, Kolumbii a prakticky skoro všechny státy Latinské Ameriky, kde jsem například v Kostarice se stala měsíční tanečnici. Jako Můžeš obrázek. Týdlákům, uh, Měsíční tanečnice no. jedná se o takovou tradici před Mexickou, takovou tu aztékové, toltékové, kdy ženy tancují za úplňku čtyři noci po sobě. Tato tradice vlastně nebyla, nefungovala celou tu dobu. Je to něco podobného jako u nás. Přijde náboženství silné, křesťanství, katolictví, a vybi, vy, vybide, vybide, vy, vybije. Vybije, vybije konkurenci, což jsou vlastně ty předešlé, ta, ta, ty, ty předešlé tradice. A v 80. letech babičky mexické, takové duchovní ženy, starší ženy, prostě vůdkyně, tak ty byly tanečnicemi slunce a ti skrze smění a práci s předky vlastně zpátky vysnili do reality tu tradici toho tance měsíce a potom ještě na základě kodexů starých a pri, i prekolumbijských kodexů, to jsou takové ty obrázky, jak tam je třeba ten astecký nějaký bojovník prostě s tou hlavou a takhle, to je všechno symbolismus, to ne, neznamená nutně, že tam usekávali hlavy. A v čem, v čem je ten tanec tak výjimečný? Ten tanec je výjimečný, well, pro mě je výjimečný v tom, že já se třeba ženskou spiritualitou zabývám 20 let, ale tohle je jako for me this, this is it. Toto je protože, prostě protože se jedná o prohlubování vztahu s měsícem, který je v nějakém opravdu um, výjimečném vztahu um, propojen se vztahem, že, se s cyklem ženským. A já jsem si to nikdy neuvědomovala, měsíc mi jako nějakým žádným způsobem nebyl nějak jako blízký. Ale od té doby, co jsem začala tancovat, jsem opravdu hodně silně vnímala ten úplněk a pracovala s ním a hodně mi to dalo. Takže jde Takže o to... O ženství teda. Přesně tak, přesně tak. Jde o to, že pracujeme s těmi silami měsíce, tancujeme vlastně čtyři noci po sobě za toho úplňku, nějakých 100-200 žen v tom kruhu, postíme se během dne a tancujeme v takových různých geometrických útvarech, takže nejedná se o nějaké tancování, o nějaké, nějaký specifický druh tance, ale o tom, že jako linie, prostě jako had, takhle různě se proplétáme a tím prostě dáváme um, race, pozdvihujeme, pozdvihujeme nějaké energie a právě dostáváme se opravdu hluboko do sebe a Pracujeme s těmi energiemi, pracujeme se svými zraněními, strachy, ale zároveň um, se modlíme a modlíme se nejenom pro nás, ale i pro naše rodiny a pro um, zemi a tak dále. Velmi, to zvím, velmi to mě má... to obohatilo, až jsem se opravdu stala jako addicted, závislá. závislá. Závislá a jezdím každý rok a mám za sebou sedm tanců. Stala jsem se mezi tím Samadora, což je. Um, Vykuřo, vykuřovačka, vykuřovatelka, že <laughs> pracují s kopálem, kouřem. To je medicína sama o sobě, kdy vlastně uh, vykuřujeme tam ty, <laughs> ten prostor a ty lidi, no to zní blběžně, jako vykuřujeme, ale <laughs> čistí, čistíme, čistíme kouřem. Ano. A prohloubilo to můj vztah s mým vnitrem z toho důvodu, a to vlastně byl i důvod toho, proč jsem byla nemocná, že jsem uh, vlastně neměla vztah sama se sebou. A byla mi hrozná zima, jako ta nemoc, kterou jsem měla. Tak to byla reumatoidní artritida a lupus. A e, projevovali se tak, že mi byla strašná zima celou dobu, že jsem prostě uvnitř byla jako led. A potom se to najednou otočilo do obrovského horka. To je zase ten potlačený anger, ta zlost a tady tyhle věci. Takže v té době jsem to samozřejmě nevěděla. Takže tím, že jsem začala pracovat s tím ohněm a s tím posvátným kouřem, a s tou medicínou toho kopálu, což je um, Priskeřice, um, brovice Mexické, tak uh, jsem se propojila s tím teplem uvnitř v sobě. A už ho jenom potom tak jako rozdýchávala, a až se zvětšovalo ve větší oheň. A to jsem vlastně tady tuto práci začala už na té první ceremonii svatého Pedra Uachumi um, v Andách. A co to změnilo teda v tobě? Mm -hmm. Že jsi říkala, že předtím jsi se cítila jako chladně uvnitř mm -hmm. a po těchto ceremoniích mm -hmm. nebo rituálech? Mm -hmm. Jasně. Ehm, velmi důležité říci, že tyto ceremonie a rituály mě takhle nezměnily. Protože lidi mají tendenci si myslet, což vlastně reflektuje ten, to paradigma, ve kterém ještě stále žijí, ač se mění, že já někam jdu a oni mi tam pomůžou. Že já si něco vezmu a tím se vyléčím. Že já se přenechám do rukou, odevzdám se do rukou šamana a on mě vyléčí. A tak to není. Ta medicína, ať už je to ayahuasca, tabák, San Pedro, kakao, lisohlávky v Mexiku, s těma všema jsem pracovala za, za, za tu dobu, Je to všechno popsáno v té knize, tak ta vám jako kdyby otevře bránu do vašeho nejvyššího potenciálu a ty zkušenosti mohou být někdy až tak extrémní, jako se staly mně, například při ayahuasce, že jsem si prožila opět totální peklo, protože jsem si prožila to, co nejsem, tedy to, co jsem si myslela, že jsem, taková ta karikatura očekávání ostatních lidí, takový ten výplod mých vlastních očekávání, že jsem se snažila ze sebe něco udělat, ale vlastně jsem to nebyla já, což vyžadovalo spoustu energie, což mě velmi oslabovalo proto ty nemoci. A na druhé straně mi ta medicína, třeba ayahuasca nebo, san, nebo tabák, když jsem se třeba postila celý týden a pila jenom tabák a vyzvracela se z podoby tak mi to zase zprostředkovalo jeden ze stavů třeba samádí, kdy je to naprosté splynutí se vším. Kdy já jsem opravdu si prožila, a to je zase rozdíl mezi, mezi myslet si a vědět, že já jsem věděla, že jsem součástí tohohle všeho. Že já jsem ta bouřka, ta kapka, ten strom, Bůh. A to není rouhání, to je prostě opravdu uvědomění si a prožití mé skutečnosti, mé pravdy. Takže díky těmto skutečnostem, díky těmto zážitkům jsem ano, v skutku, to mě změnilo, protože od té doby už jsem jako kdyby nemohla být stejná. However, nicméně, nicméně, <laughs> nicméně um, jsem tohle všechno udělala, podnikla, um, byly v tom i tělesné očisty, cítila jsem se úžasně a odjela jsem zpátky do Evropy, les se zavřel a já jsem byla v pytli, protože a tohle jsem potom pochopila. Ta medicína nám ukáže ten potenciál a potom je na nás, jestli si k tomu našemu nejvyššímu potenciálu, k té naší pravdě, k tomu našemu naplnění životnímu, vyšlapeme tu cestičku. Ale tu si musíme vyšlapat sami. Takže mi trvalo ještě několik let poté, po těch všech zkušenostech, si tu cestičku opravdu vyšlapat. A samozřejmě ta cestička vyninu do srdce, jenom do toho nitra. Začala jsem tím, že jsem poslechla své srdce ve nejtěžších situacích mého života, kdy opravdu jsem se musela rozhodnout okamžitě, jako například, když jsem byla až tak nemocná v Londýně. V tom, v tom Londýně, ta fotka toho Londýna, toho Big Benu, tak já jsem vlastně na té fotce ty čárečky tam, takové ty rychlé čárečky, takové ty světelné. Takové ty paprsky, kdy člověk, aby stihl prožít všechno, co Londýn nabízí, musí být opravdu rychlý. Protože Londýn je tak bohatý, je tě pohltil ten že mě Londýn. pohltil. A já jsem se totálně nechala pohltit, protože jsem to milovala, protože jsem blíženec a ráda jsem prostě taková a taková mm -hmm, a taková mm -hmm. prostě a tam a tam a tam. Bylo to úžasné, opravdu jsem si zažila snad několik životů v Londýně. Ale musela jsem za to zaplatit daň. A navíc. Jsem v Londýně díky těmto příležitostem měla možnost naplňovat se um, a zdokonalovat se v něčem, co jsem si myslela, že jsem já. Jenomže to jsem nebyla já, to byla ta očekávání té společnosti, mého tatínka, potom mnou přejatá očekávání, že musím být nejlepší, nejúspěšnější. Stala jsem se jednou z nejlepších průvodkyň, byla jsem prostě nejlepší v mnoha věcech. A to je právě ten kámen úrazu. A byla jsi šťastná? No já jsem si myslela, že šťastná jsem, ale bylo šťastné mé ego, protože jsem dosahovala výsledku. A naučila jsem se manifestovat, naučila jsem se finančně manifestovat, jako pak už to šlo takhle na lusknutím prstu. Ale to zdraví pokulhávalo, až nakonec total switch off. Úplně se musela vypnout, protože už jsem nemohla dál. A proto to srdce se ozvalo. Odejdi um, od partnera, Opust svůj dosavadní život, odejdi od Londýna, odejdi do Latinské Ameriky. Velmi specifické. Teďka hlava, aby člověk dokázal pochopit vlastně ty rozdíly, jak se projevují ty rozdíly. Srdce je velmi straight to the point. Přímo k věci. Přímo k věci, nepolemizuje. A um, buď se ti to líbí, nebo ne. Hlava, když najednou slyší, že o, tady se někdo začíná takhle jako jako podsouvat nějaké informace, které jako já neschvaluji, mně se tady v Londýně líbí, já to tady mám úžasné, já mám úžasného partnera, já mám úžasný život, mám spoustu peněz, to je úžasné. Tak ta začne se připojovat do té konverzace a to je právě ten konflikt, který mnoho lidí z nás má, a to, že se odehrává bitva prostě dvou soupeřů, ale často ten nejsilnější nej nej soupeř je tady, ten slabší soupeř je tady, který ani nechce soupeřit. A ta hlava často dominuje tím, že je velmi intelektuální, že to má všechno hodně promyšlené. Čím chytřejší člověk, tím větší neštěstí. Můžu říct vlastní zkušenosti. A neustále vymýšlí nějaké argumenty. Proč to není dobrý nápad opustit partnera? Proč to není dobrý nápad udělat tohle a tohle a tohle? A mně se tohle jako asi mnoha lidem jako odehrávalo v životě mnohokrát. Ale potom, když už je člověk opravdu... Jak říkáme na Hané v řitích, <laughs> tak eh, nemá na vybranou, nebo well, vždycky máme na vybranou, ale já, já. jsem se rozhodla No pokud pro... už to zdraví pokluhá takovým způsobem, totálně, že už to já, jsem, já už jsem prostě měla problémy vstát z postele, protože jsem byla úplně vyčerpaná, já už ani přemýšlet nešlo. Měla jsem, eh, no chronická onava bylo to nejhorší pro mě, co aktivní člověk. A měla jsem různé šílené bolesti, napuchlé prsty, nemohla jsem pořádně držet klíče v rukou. Bolesti hlavy, um, otoky na nohách. Jako, opravdu se toho sešlo hodně, konkrétně lupus. Tomu se říká velký podvodník, protože se těžko uh, diagnostikuje a uh, schovává se za hodně různých symptomů. Ale potom, když už se to ukázalo i v krevních výsledcích, tak jsem si říkala: OK, tady je už opravdu tady uh, nastává nějaká, opravdu, jakože to je vidět, že je tady taková nevědomá sebevražda. Která, když tomu nezamezím, když něco neudělám, když se nepochopím, proč tu sebevraždu v sobě mám, tak umřu. A na umření jsem byla a proto jsem poslechla srdce a od té doby opravdu poslouchám srdce a je to úžasné. A jenom jestli si to chápu. Ty jsi teda žila v Česku, potom si odjela do Londýna. Mm -hmm. Tam si teda měla partnera, dělala si průvodkyni, měla si vlastně jako řekněme úspěšný život. Mm -hmm. A pak vlastně ale jsi byla nemocná a pak si řekla, ne, já poslechnu to, co mi říká srdce. Mm -hmm. Opustila si všechno, přestože předpokládám, že to byla těžká volba. <laughs> a no víš co. odjela si do Latinské Ameriky. <laughs> Jasně já si vlastně ani nevzpomínám, že by to byla těžká volba, protože já už jsem byla tak na tom špatně, že to, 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 prostě jinak nešlo. Jinak nešlo. Těžká volba se odehrávala před dvěmi lety, kdy jsem byla v podobné situaci. To jsem tentokrát pracovala v, v realitce. A řekla jsem nahlas, zeptala jsem se takhle jako srdce, co mám dělat, abych byla šťastná. A ono mi okamžitě odpovědělo. A já, oh, hang on a minute. To bylo rychlé. Spíš mě uh, překvapilo taky to, že mi řeklo, odejdi z práce teď a odejď na půdu do Santiago de Compostela, svatou jakobskou A to je děsivý, že jo? A to je děsivý, to je děsivý ale děsivý. v čem je to děsivé, je ta urgence toho teď. Protože člověk si říká a ta hlava řekne... Jo, odjít si, ale třeba až za nějakou dobu a takhle, ono to nějak půjde, jako by ta hlava Poříš se snaží získat a to a přes to. přesně <laughs> tak, nemáš peníze a tak dále. A to je ten moment, kdy jsem jako opravdu... Eh, jsem víkend proseděla s žaludkem v uzlu, s uzlem a bylo mi fakt jako špatně, protože se ty hlasy tam opravdu jako navzájem, nav, navzájem spolu bojovaly. Uh -huh. Udělala jsem rozhodnutí, dala jsem výpověď v práci uprostřed hospodářské krize. <laughs> přítel mi pohrozil, že se se mnou rozejde, ale já jsem to prostě udělat musela, udělala. Nakonec mi přítel řekl, tak odjeď a vrať se zpátky normální. A odjela jsem, druhý týden jsem seděla v letadle, jela jsem, letěla jsem do Jižní Anglie. A prožila jsem si úžasné období, které mě také nasměrovalo tím správným směrem. Takže to byl takový ten začátek. A ta, ta cesta do Latinské Ameriky, tak to byl, to byl ten konec toho konce. A potom jsem byla v takovém meziprostoru, kdy jsem čekala, až teda začnu ten nový život. A on furt nezačínal, protože jsem pořád byla v prostoru a procesu. A, a o to jde, že tady čas neexistuje. A hlavně, já jsem si tak jako naplánovala, že já si tady takhle projdu tou cestou a tam je ten cíl, což je to naplnění, to absolutní zdraví a krásný život. Jenomže, jak jsem na sobě pracovala a snažila se jako uchopit toho cíle, tak ten cíl se furt vzdaloval. A já si uvědomila, že vlastně ten cíl je ta moje cesta a přestala jsem se soustředovat na ten cíl. A byla jsem tak jako přítomna na té cestě, že už to bylo jedno, co řeknou příští krevní výsledky. A tím jsem se začala léčit. A v rámci vyšlapávání té cestičky jsem vlastně si přišla na to, a to je ta metoda myslet srdce, která se tak nějak sama tady vyvinula za tu dobu, co jsem tady, když pracuji s klienty, je dostávání lidí do srdce, velmi jednoduchá metoda, skrze dýchání to, co jsem si prošla. Um, že já jsem si v tom srdci a ještě zase budu že na tuhle specifickou metodu jsem si přišla mimo to působno, tu pole působnosti té ayahuasky a tady těch psychedelik, protože ty opravdu nejsou potřeba pro to, aby se člověk dostal do sebe. A tam jsem najednou v srdci objevila oběť, agresora. A to je to, co mi způsobovalo problémy. Sádnes, obrovský smutek. smutek. A trvalo mi nějakou dobu, než jsem se prokopala k tomu rizímu srdci. Protože tady tyto věci byly jako kdyby slupka. Já tomu říkám jako srdce ega. Slupka kolem toho ryzího srdce. Když má člověk někdy pocit, že se mu zlomilo srdce, tak to nebylo to skutečné srdce, to byla ta slupka. A když si dá dostatečně čas a je opravdu vědomý, tak zjistí, že Tou slupkou, tě tou zlomeninou prosvítá to srdce, které nemůže být nikdy zklamané, protože je, je bezpodmínečné, je vždycky tam. A to byla jedna z těch věcí. Já jsem si samozřejmě střípky tady tohohle pozbírala i na té psychedelické cestě. A teď teda, pardon, že tě teď přeruším. Uhum. A ty si vlastně, ty jsme říkala, že existují nějaké čtyři věci, které jsou zapotřebí očistit. Přesně tak. Mohla by si to Určitě, určitě přibližil. ráda. Takže na té cestě um, Latinskou Amerikou, skrze ty psychedelické různé diety, češtění, ale i potom na té mojí vlastní cestě v Londýně, když jsem si tam tu cestičku vyšlapávala, jsem přišla na to, že když budu čistit takové ty čtyři základní věci, tak to je potom, kdy opravdu se vyléčím a, a stalo se tak. Já jsem si vlastně všechny už začala léčit, čistit na těch očistách a pak se ještě zdokonalovat. Teďka tělesná očista, to je naprosto jako samozřejmé. Takže to je první věc, jo? To je první tělesná věc. Tělesná očista. V Amazonii jsem se začala čistit amazonskými bylinkami a zároveň i v Ayahuasce, když zvracíme, tak to je taky tělesná očista. Ale trošku teda brutálnější. Jako, jako, víš co, když už jako zvracíš e, často, tak a teďka to zní trošku perverzně, protože to zvracení začíná bavit. Si tak jako vycvičíš ty břišní svaly, že, že, už jako kdyby se na to těšíš, že to je taky příjemný pocit. Ale pro někoho, kdo nikdy nezvracel, protože jsem vždycky všechno, a to je taky součástí toho, proč jsem byla nemocná, jsem všechno nasávala z okolí a nepouštěla, a nepouštěla ven. ven. Měla jsem velmi negativní vztah ke zvracení. Já jsem si udělala nový vztah ke zvracení, pozitivní vztah ke zvracení. Všechno je to vnitřní volba. Takže zvracení není špatné a hnusné. Zvracení je zvracení. A když je potřeba se očistit, tak se člověk vyzvrací. <laughs> často moje osobní očistá tělesná je pláč. Jako já, já, pláču pravidelně. Mě to pomáhá. A, ale zase není to pláč, jako že se nějak lituju nebo že nad něčím smutním. Prostě cítím, že potřebuju se očistit, ono to mnou projede a jsem dobrá. Takže to je ta tělesná očista. Um, já vlastně se čistím tělesně ještě pořád. Mě by se mohlo přezdívat jako Miss Detox. Jako, jako slyšná slyšná očista, protože očista. se furt čistím. Takže to je ta tělesná očista. A další očista. další očista je očista mysli. Protože ty nejhorší ceremonie, které jsem měla třeba na té ayahuasce, tak ty byly strašné proto, že byly v hlavě. Že já jsem um, si vlastně prožila ta svoje pekla a to bylo opravdu, že mě to první ceremonie vůbec, to bylo strašné. Já jsem se tak bála, Zase, když se člověk bojí, to znamená, že je v té hlavě, že je v tom ego. A já jsem se tak bála, že, že to bylo úplně to nejhorší na světě. A navíc, když člověk má tu, když prochází tu ceremonii, tak tam čas přestane existovat. Takže si myslí, že to bude trvat navždy ta apokalypsa. Já jsem řvala jak Tarzan čtyři hodiny i víc v kuse, Až jsem probudila vesnici přes řeku na protější straně a E, psi štěkali celou noc a docela jako dráma queen, se přiznám. A e, to bylo jenom proto, že jsem byla v hlavě celou dobu. A potom, po čtyřech hodinách, mě napadlo, přejdi si do srdce. A jako hele, asi tak půl metra, není to moc daleko, ta, jako ta vzdálenost, ale jak nejeden duchovní mistr řekl, cesta z hlavy dolů do srdce může být ta nejdelší cesta v životě. Takže v rámci této ceremonie jsem si přešla do srdce, jak lusknutím prstů, totální mír a blaho. Když jsem to potom začala aplikovat na těch ceremoniích, že jsem k tomu přistupovala s důvěrou, tedy ze srdce, tak to byly úžasné ceremonie, které mi dávaly ochutnat právě tu, tu celistvost se vším. Takže očista mysli je velmi důležitá. Um, my máme tendenci si myslet, jak řekl René Descartes, filozof francouzský v 17. století, že když myslím, tak jsem a tudíž to je to, co jsem. Jenomže to je pouze část nás. To je naše osobnost, která se skládá z nějakých programů, které jsme přejeli od rodičů, od společnosti, skrze traumata, nějaké vzorce. A stali se tou karikaturou, o které jsem ze začátku mluvila. To naplnění těch očekávání. Ale to jsme jenom částečně. To nejsme úplně my. Když tomu dáváme tu sílu, tak to jsme my. Ale to potom jenom žijeme v hmotě a v nějakém, v nějakém uh, víře toho, že víme, kdo jsme. Jenomže zase. Věřit, víra, je myslet hlavou. Ale důvěřovat a vědět, kdo jsem, je myslet srdcem. Takže na těchto ceremoniích jsem uh, dostala ochutnat, co je to ego a že to ego je vlastně režisérem mého života a že to rozhodně nerežisuruje dobře. Takže když jsem pak začala čistit mysl, tak jsem mohla lépe být vědomá a posílat se do toho srdce častěji a častěji a častěji, až se to stalo second nature. Uh, jako automaticky. automaticky. A to je to, co vlastně se tady snažím předat skrze mé průvodcování do srdce lidem. Prostě, když člověk čistí srdce, a to je teď ta třetí očista, tak vlastně zároveň čistí mysl. Protože uh, engage uh, tu mysl, jako zapojí mysl, zapojí tu mysl do té práce se srdcem. A nechtěla bych to úplně tak nazývat prací, je to hra jako když jsem s klientem, tak my si, my si hrajeme uvnitř. My vlastně my skrze, skrze dechová cvičení, skrze to, že se, a to je velmi důležité a úplně to nejdůležitější, se nejdřív dostaneme do těla. Mně za deset let různých duchovních nauk a tak dále, nepamatuju si, že by mi někdo velmi zřetelně řekl, že mám být v těle. Já jsem se naučila meditovat někde, astrální projekce, všechno mi šlo, ale nebyla jsem v těle, proto jsem byla nemocná. A takže my nejdřív vedeme do toho těla skrze dech. Procítíme si, jaké to je být v ruce, jaké to je být v noze, v hlavě. A potom, jaké to je být v srdci. A často lidi říkají, je tam nic, je tam a tak dále. Ale vždycky tam něco je. I to nic je vlastně něco. No a potom jdeme nahoru, pozdravíme hlavu, když tam do toho začne hlava hodně lézt, uklidníme hlavu, řekneme všechno pořád, pořádku, jdeme zpátky do srdce a o to jde. A to si myslím je ten recept pro harmonický, naplněný život, zdraví. Spojení. A to spojení je lásky plná komunikace. A to je, možná, možná, jsem to takhle dala, jako definovala, protože jsem blíženec a ráda komunikuji. Ale ta komunikace, lásky plná komunikace s tou hlavou, ne bojovat proti egu a proti hlavě, ale komunikovat, já vím, že jsi taková, protože jsi takhle byla naprogramovaná, měníme pravidla, pořád tě budu poslouchat, protože když se člověk bude řídit jenom srdcem, tak to taky není dobrý. Jde Do o to, tu logiku s tím aby oba, přesně hmm. tak. Když ta hlava je, kontroluje takhle všechno, tak nedává prostor tomu srdci. Ale když ji uklidníme, že nemusí všechno kontrolovat, tak dát prostor tomu nesmělému hlasit v srdci. A to potom když jdou opravdu ruku v ruce po té cestě, tak je člověk prakticky nepřekonatelný, protože ví, kdo je, ale zároveň žije v, této, v tomto světě, který funguje na určitých pravidlech. A, a to je v podstatě ono. Takže tohle dělám s klienty, tohle jsem dělala sama se sebou. A v tom srdci jsem právě, jak jsem řekla, objevila tady tyhle různá zranění a láskyplně jsem s nimi komunikovala. To je všechno. Takže je to velmi. Jednoduché. Není to zase tak snadné, ale jde to. Takže máme očistu těla, mysli, srdce. Ta čtvrtá. Čtvrtá, věc. velmi důležité, protože bez toho to úplně tak nejde. Očista podvědomí. Protože já jsem si během těch ceremonií, jak jsem řekla, přišla na to, že si myslím, kdo jsem, a na té první ceremonii, když mi to vystřelilo až na druhou stranu vesmíru, tak tam prostě takový vysměvačný hlas řekl, opravdu si myslíš, že víš, kdo jsi. Já jsem si to myslela, že vím, kdo jsi, jsem, ale pak jsem zjistila, že to vlastně vůbec nejsem já. Zase zpátky k tomu, že já jsem žila něčí očekávání, nebo svá očekávání, ale nežila jsem svůj potenciál. A ta duše at some point si nakonec řekne, jako, já už tady na to kašlu, když mě neposlouchají. Jako. A jako kdyby začne odcházet a tělo začíná umírat. Jako To je ta sebevražda, pomalá sebevražda. To jsou ty nemoci. To jsou, to jsou to, to můžou být ty nemoci. Tak to, tak jsem to pochopila u sebe, to byla ta moje nemoc. Já jsem vlastně pomalu umírala, protože jsem nežila um, to, co jsem měla žít. A jako kdyby tvoje duše nebyla v tom těle ukotvená tak, jako potřebovala. Přesně tak, přesně tak. Já jsem ani nebyla v těle. A to tělo prostě začalo umírat. Pak jsem naskočila do toho těla, přešla, začala dělat pořádek, jarní úklid úklys podvědomí a, a přicházela na to, kdo nejsem, abych mohla být tím, kdo jsem. A tam jsem právě přišla na tu v rámci té cesty na to, že jsem oběť, že já vlastně v té, v té vědomé, jako v tom, v tom, v tom vědomé osobnosti já jsem nikdy neměla ráda oběti nebo někdo, kdo se jako lituje, ale vlastně jsem byla totální oběť uvnitř. A teď proč jsem to dělala? Abych na sebe upozornila a tak dále. Že jsi musela a najít i ty důvody, proč si byla oběť. Přesně tak. A když člověk nejde do toho podvědomí a práce s psychedeliky je jedna z modalit, které do toho podvědomí navedou, stejně jako jiné nepsychedelické medicíny, jako je třeba holotropní dýchání, Rodinné konstelace a, a tak dále, tak bez, bez, toho, bez této návštěvy toho podvědomí se člověk může čistit, ale vždycky tam bude nakonec něco, které jako kdyby svede, protože to podvědomí je silnější než to vědomí. Když já si budu vědomě říkat, jak jsem úžasná, jak jsem chytrá a jak jsem mám ráda, tak to nemá ten efekt, protože to podvědomí si. Žije vlastně svým vlastním životem, který se promítá do toho vnějšího života. Takže já jsem, jak jsem řekla, byla agresor a oběť zároveň. A takhle se to ve mně bylo. Takže díky právě, jak jsem zmínila, psychedelice, ale i holotropnímu dýchání a ostatním modalitám jsem měla možnost um, rozpoznat tyto programy, které mě ohlivňovaly, tyto uh, jiné já jako je ta oběť, jako je ten agresor. A rozpustit to. A rozpustit zase skrze láskyplnou komunikaci. Já si pamatuju, když jsem před lety objevila tady tyto dvě identity v tom srdci. No, třeba jak si rozpustila tu oběť? Přesně, přesně. J já jsem ji mi takhle obejmula a přesvědčila, že je všechno v pořádku, že už nemusí být obětí, že k tomu není důvod, že možná ten důvod byl v minulosti. A všechny ty programy jsem uznala. Protože zase my máme tendenci proti všemu bojovat. Jako ty se mi nelíbíš, tahle část osobnosti běž pryč, jako skovávat je. Že čím víc je skováváme, to je jako ta práce se svým stínem. Čím víc se o toho snažíme utéct, tak tím víc it's in our face. Mm -hmm, tím takže víc, vidíme a je Takhle, takhle přijímám tě, obejmu. To samý agresor. Takhle, pak ti dva. A agresor, <laughs> Člověk si s tím a... hraje, proto ta hra. A důvod toho agresora? Přišla si na to? Proč, proč to tam bylo? Um, zase většina programů pochází z dětství, co jsme přijeli od našich rodičů. Um, byla jsem rodiči, tatínkem kritizována, že jsem nic, um, že v životě nic nedokážu. A ač to nebylo agresivní, jako takhle um, bylo to, mělo to agresivní náboj pro mě a ovlivnilo mě to, že byla jsem kritizována neustále, celý život jsem byla kritizována, všechno jsem dělala špatně. Proto jsem musela odejít taky do toho zahraničí, aby se vzdálila tady tomuhle supresivnímu prostředí a mohla vlastně svobodně dýchat. Tím neříkám, že mám špatné rodiče, mám, mám velmi milé rodiče, starali se o mě a dali mi to, co, co mohli, opravdu. Protože oni to zase přejmuli od svých rodičů. Takže nemá cenu takhle jako point, point fingers a jako ukazovat, a říkat, prstem. ukazovat hmm. prstem a vinit ostatní. Uh, nicméně je, dobrý to je dobré to rozpoznat, vzít nějakou tu sebevěd, uh, sebezodpovědnost, že oni mi něco dávali a já jsem to nechala se tím ovlivnit a převzala. A ten kritik potom nejen hmm. vnějškově, ale i ten vnitřní může být hodně agresivní. Prostě neustálá kritika, jako sobě. sebekritika, ty nejsi dostatečně dobrá, musíš být lepší a tak dále. Takže já jsem se takhle jako kdyby vlastně znásilňovala sama sebe, neustále, celou dobu. A právě když člověk nemá pročištěnou mysl, tak mu to tam furt jede, prostě ty um, self-judgment, you know. Ty sebe posuzující myšlenky, Přesně Přesně tak. No, jsi hrozná, jsi špatná, jsi loser. A uh, proto čistit tu mysl. A, skrze čištění srdce, tam člověk najde ten potenciál. Ježíš, já jsem tak krásná, já si zasloužím zdraví, jsem úžasná, jsem jedinečná. Najde tam tu sebehodnotu. A když se čistí tělesně, tak tomu tělu tak uleví, že vlastně ho můžeme slyšet více, že se může více projevit. Když je člověk po nějaké opravdu dobré očistě, tak ten hlas v tom srdci je silnější. Protože už není zaťápaný nějakými toxiny a tak dále. A to čištění podvědomí, tak když mu tam furt jako nejede, takový ten skrytý program, že mi tatínek řekl, že nikdy nic nedokážu v životě. A takhle to tam jede, pořád to tam jede. A nebo e, nejede, ale nastane situace, která mi to spustí. Takže člověk se může čistit horem dolem na té vědomé úrovni, ale pak nastane situace a. Přiznávám, to se mi stalo, když jsem se vrátila zpátky do České republiky. Jsem se cítila tak nad věci, jako že to tam všechno zmákle. A teďka uh, lekce pokory. Ramdas, havajský americký učitel, řekl: Pokud si myslíš, že jsi osvícená, jeď na týden za rodinou. Já jsem tady rok a <laughs> uh, je to docela drtička. Protože se mi spouštějí opravdu hluboko zakořeněné programy. Vzorce. A já mám možnost, je to příležitost, všechno jsou to příležitosti, ty špatné věci, co se nám dějí. Máme zase volbu být obětí těchto situací nebo účastníci příležitosti. A já jsem to vzala jako příležitost a čistila se teďka celý rok. Já se čistím vlastně neustále. A když mi lidi říkají, oh, come on, Juliet, už jako přestaň se čistit, tak to nejde, to je celoživotní práce, ale to je zábava zároveň. Já se snažím být v srdci pokud možno pořád. A jak jsem řekla, je to automatické. takže A navíc ještě každé ráno a každý večer medituji a procetčuji se do srdce. ono už to jde jenom takhle. Prostě. Nádech a to. je jako rychleji. A během dne se opět vrátím. A když tam cítím takovou tu vibraci, takovou tu jemnou a takové to teplo, to je tak příjemné. Kdo by to nechtěl, krmit se takovou prostě krásou? Ale to není jenom krmení se, já se krmím těmi tvrzeními o sobě, pravdivými, jak jsem úžasná. A teďka tady nechci znít arrogantně, protože když jsem přišla do Česka tak jako sebevědomá, tak hned lidi, ježiš, ona je arrogantní, jo? Ale to ne, to jsem spíš provokovala lidi, protože já opravdu cítím takovou sebelásku, že se cítím prostě dobře a... Ukazuju, kdo jsem. A hol jsem prostě trošku jako šoumenka. Takže to nejde nedělat, protože taková jsem. Jako většinu života, života mi jako bylo inspirace. řečeno, že nemám svítit. Ne, nesvít prostě. A teďka svítím, protože to je, kdo jsem. A všichni můžeme svítit. jako Já tady nejsem jediný maják. Všichni tady můžeme svítit, když si dovolíme jít do srdce, uznat tu pravdu v sobě a pracovat s ní. A to je vlastně, to je vlastně všechno. A já jsem sem přišla, prokousávala jsem se tady těmito programy a než jsem sem přišla, tak mi srdce řeklo, kup tady tenhle domeček v Praze Troja, budeš tam působit. Já jsem zpočátku nechtěla, protože jsem si říkala, co já tady budu pracovat s lidma. Jako. Stejně jako když si s tou knížkou, srdce mi řeklo, napiš knihu. Já? Knihu? <laughs> ne, nesnáším psaní. Bojovala jsem s tím ze začátku, protože mám silné ego. Ale nakonec ne, jako není nic silnějšího než the power of heart. A takže, takže jsem vzdala ty boje, ego řekl, tak dobře, tak si to teda napiš. A ještě mi pomohlo, napsala jsem knížku, která se stala nějakým, jako nevím jak, zázračně bestsellerem. A potom to samé, poznala jsem českého muže, Nezbývalo mi, než se od do České republiky, začít nový život. A je tu velká láska, pořád ještě. <laughs> to je to úžasná láska, která se prohlubuje. Takže to byl dobrý nápad se vrátit, ale nechtěla jsem. Já jsem se vrátila nedobrovolně, protože se mi tady staly špatné věci. A nechtěla jsem zpátky do tohoto světa. Ale uh, ukázalo se proč. A pak mi se řeklo: kup tenhle domeček, budeš pracovat s lidma. Já jsem nechtěla tady pracovat někde v domečku s lidma, já jsem průvodkyně, já ráda pracuji v Londýně. Ne. Teď už nebojuju. Teď už uh, sice trošku jako si postěžuje v hlavě, ale teď už prostě opravdu, když to cítím, tak to udělám. Že jsou Můj... rychlejší, to je rychlejší. Rychlejší, se přesně tak. No. Respektive oni byli rychlé i předtím, ale nebyli tak uh, bolestivé. No. A já jsem otevřela domeček Violet, domviolet.cz, kde jsem vlastně pozvala další terapeutky a pod projektem prostě myslet srdcem, naslouchat tělem. Se každá zabýváme svými léčebnými modalitami, ale všechny vždycky vedou k tomu, ať už je to masáž, nějaká fyzioterapická práce, kraniosakrální terapie, psychoterapie a tak dále, tak všechny vedou k tomu, že skrze tělo se člověk dostane do svého nitra. A já sama ve své léčebné jeskynce vlastně dělám tuhle průvodkyně srdce a ze začátku jsem vůbec nevěděla, jako co já tady dělám. Lidi přicházeli, a já jsem si říkala, tak budu asi na nich dělat nějaké šamanské léčení. Ač mi, a to popisuji v této knížce, když jsem umřela, tak mi bylo řečeno, že mám se odnaučit všechno, co jsem se naučila, abych mohla dělat, co mám dělat. A to je to, co dělám teďka. Takže já vlastně nedělám žádné techniky, které jsem se v průběhu těch 20 let naučila, včetně šamanských technik. Ale v podstatě dělám jenom to, že ty lidi navedu do těla, do srdce, přiložím na dně ruce a nechám, ať se věci stanou. A proto se musím pořád čistit. To je my job description. To je moje práce. To je moje práce, čistit se, abych byla čím nejčistějším kanálem. Uh, kanálem, uh, nebo. Well, nechci se nazývat kanálem. <laughs> Energetickým kanálem. <laughs> Nějakým nějaký, nějaký průtokem, abych byla co nejčistším průtokem. A. Je to neuvěřitelné, co se děje. Já jsem prostě jenom jako witness, kdy, kdy s těma lidmi sedí úžasné věci, katarze, a takhle se čistí. Najdou nějaké nějaké takové ty bloky, emoce potlačené, propustí to ven, skrze právě tu komunikaci. Když hlava moc prostě diskutuje a to, tak se uvo, uklidní, všechno v pořádku. A takhle si prostě hrajeme a, a baví mě to. Dobře. Děkujeme moc za inspirativní slova. Já myslím, že si příkladem toho m, žít srdcem, že vlastně to, co Myslec. říkáš... Pardon, myslet srdcem, <laughs> že to, co vlastně říkáš, píšeš, tak žiješ. Mm -hmm. A to je krásný příklad. Mm -hmm. Děkujeme za inspiraci. Já děkuji za pozvání, moc mi to tady těšilo a jsem ráda, že jsem mohla nějakým způsobem inspirovat. To je to, co mě baví. A... Um, jsem teďka v na novém projektu píšu druhou knihu o mém pobytu v Londýně, což je taky docela síla: takové jiné dobrodružství, ale podobné. A um, uvidíme, jestli jak to dopadne. Nicméně je to také, co mi řeklo srdce. Takže vlastně nic jiného, než neposlouchat srdce ani nejde. Dobře. Mhm. Děkujeme. Tak jo. A ať se to podaří dopsat. Děkuji. <laughs>